Studenti zastupitelé města Sokolova se zúčastnili akce, při které se zdravotně postižení seniori z domů s pečovatelskou službou podívali do Františkových lázní. Na výletě se podíleli také další organizace – Střípky, město Sokolov a městská policie. Nápad vznikl na loňském podzimním adaptačním kurzu pro studenty. Jsme si úkoly rozdělili na dva tábory. Já jsem měla na starosti studentské zastupitelstvo, to znamená, že jsme uspořádali program, skontaktovali jsme se s místní městskou policií ve Františkových lázní, za to jim moc děkuju. Ty nám umožnili, aby jsme mohli vjet do pěší zóny dneska s nízkopodlažním autobusem. Studentské zastupitelstvo objednalo autobus. Právě nastupování a vystupování se ukázalo jako nejnáročnější část celého výletu. Senioři ale vše brali s nadhledem a vděčností, kterou mnozí ze studentů neměli zatím možnost jinde poznat. Já si myslím, že trochu to zaskočilo všechny, ale jak to tak vidím, tak jsme to zvládli dobře. Dvěma desítkám studentů se stejným počtem seniorů pomohli i spolupracovníci organizace Střípky i místostarostka města Renata Oulehlová. Senioři si užili posezení na kolonádě, kde si vychutnali občerstvení a lázeňskou atmosféru. A už tím, že vyvezeme na takový výlet, i to je pro ně určitý druh zážitku a pro nás zase prevence. Ono zase neuškodí, myslím, mladým lidem, aby si opravdu stáří vážili a měli k ním úctu. Hlavně to, jak nám povídají vlastně svůj život, své příběhy, jak nám říkají, že když byli mladí, tak to tady několikrát prošli, zažili tady spoustu věcí. Tak asi to nám v té hlavě nejvíc běhá. Po občerstvení se skupina vydala na projížďku parkem a zastavila se u symbolu lázní sochy Františka. Společnému focení předcházelo pěvecké vystoupení jedné ze studentských zastupitelek i zpívání všech zúčastněných. Až se ta písnička ztratí. Naši seniori jsou z Domu klidného stáří ze Svatavy. Někteří jsou z Královského Poříčí, z Toreolu a ta převážná část, nebo ta největší parta je z Dolního Rychnova, z Domu ošetřovatelské péče a Vily Marie. Úžasný, mě opravdu těší pohledy a výrazy těch pacientů i klientů zařízení. Oni z tohohle výletu žijou velice dlouho a mají na co vzpomínat. Pro ně ta myšlenka a ta vzpomínka na to, co zažili, je prostě to nejdůležitější. Na pondělí 26. června tak bude řada seniorů ze Sokolovska ráda vzpomínat.